A nyní už můžu uvést našeho dalšího řečníka. Je to Head of Performance Advertising z Profesia a poví nám něco o tom, jak máme správně používat PPCčka, aby jsme z nich vytěžili maximum. Prosím, přivítejte Jirku Nováka. Dobrý den, já vás zdravím, ahoj, já se teda jmenuji Jirka Novák, pracuji v digitální agentuře Proficio a vedu tam performance oddělení, které má primárně na starosti výkonové PPC kampaně. Také pro tento rok jsem Google Certified Trainer pro export a proto se starám primárně o PPC kampaně exportních klientů, ale nejenom o ty. Já jsem si pro vás připravil dneska přednášku na téma nevyužitého potenciálu v PPC kampaních. Já už taky pár let navštěvuju různé konference a byl jsem na mnoho přednáškách o PPC kampaních, kde se desítky minut mluvilo o tom, jak je důležitá struktura kampaní nebo jak je důležité testování kreativ a další z mého pohledu obecné fráze, které samozřejmě nespochybují, že jsou důležité, ale věřím tomu, že si z této přednášky odnesete nějaké konkrétní tipy. Já jsem se aj snažil přímo do těch jednotlivých slajdů, které budou k dispozici, dát i návod, jako jak se na ty různé pohledy dívat, kde konkrétně si je naklikat, abych prostě nezatajoval nějaký know-how a aby prostě jste reálně tady ten čas, který tady trávíte v pátek odpoledne, čehož si vážím, že tady není 10 lidí z naší agentury, tak abyste si z toho něco odnesli. Já jsem tu přednášku rozdělil do tří takových částí. První část se týká jako potenciálu kampaní ve vyhledávání, druhá část se týká potenciálu v Google nákupech a třetí část týká potenciálu v obsahové síti. Takže když přejdeme na první část, která se týká kampaní ve vyhledávání, tak nevím, kolik z vás tady reálně spravuje nějaké kampaně, ale můžete zvednout ruku vy, kteří při správě těch kampaní sledujete průměrnou pozici reklamy. Výborně. Jsem rád, že tady je odbornější publikum, než jsem čekal. Já jsem si tady právě vybral jeden konkrétní příklad. Není vůbec důležitý, jaký to je klient. Je to prostě AdWords účet, kde ve výpisu reklamních sestav jsou nějaké reklamní sestavy a všude se nabízí cena za proklik 30 korun. Jak můžete vidět, tak průměrná cena za proklik je výrazně nižší a právě ta průměrná pozice, bych řekl, že je velmi slušná. Jo? Je do 3, to znamená, mohlo by se zdát, že všechny ty reklamy se zobrazují na top pozicích. Všichni víme, že top pozice jsou klíčové, že 100 pozic jde 90, Google říká 97% kliků. A tak možná vy, kteří optimalizujete ty kampaně na základě průměrné pozice, byste řekli, tato kampaně je špatně nastavena, protože já nepotřebuji přeplácet za první pozici, prostě když nabízím výrazně více, než je moje průměrná cena za proklik, a proto bych měl tu cenu za proklik snížit. A já bych vám tady chtěl ukázat vlastně do jisté míry nesmyslnost průměrné pozice, vůbec optimalizování na základě průměrné pozice, a šel trochu hlouběji, co vlastně nám tady ta metrika vůbec říká, že zjistíme, že nám neříká sama o sobě vůbec nic a je důležitý se na ní dívat v nějakým kontextu, se na ní dívat s nějakou párovou metrikou. Protože když bychom šli u tady těch reklamních sestav nebo u jiných detailněji na úroveň klíčových slov, tak jste si možná někdy všimli, že u těch klíčových slov, u některých z nich se nám tam zobrazuje stav, že vlastně nenabízíte dostatečně vysokou cenu za proklik, aby se reklama zobrazovala na první stránce. A je zajímavé, že i když tady vidíte, že u toho klíčového slova se nabízí 30 korun, nenabízí se teda dostatečně, aby se ta reklama zobrazovala na první stránce, tak přesto průměrná pozice je 2,2. A když bychom šli ještě detailněji na jeden z klíčových segmentů, který je podle mě jako velmi důležitý sledovat právě v kontextu té průměrné pozice,
Ten segment se jmenuje v angličtině top versus others, nebo v horní části v ostatních částech. Tak on právě tady u toho konkrétního klíčového slova nám ukazuje, že reálně ty čtyři zobrazení, ani jedno z nich nebylo na top pozicích. Byť je tady průměrná pozice 2,2. A to znamená, což tak funguje, že vlastně průměrná pozice se vždy počítá na každé stránce od znova. Že mnoho specialistů a agentur, nebo ať už freelancerů, si neuvědomuje, že když optimalizuje podle průměrné pozice, tak často neví, na jaké stránce ta reálná průměrná pozice je, že to nemusí být na první stránce, ale že to může být na nějaké třetí, čtvrté, páté stránce. Zvlášť když spravujete kampaně v zahraničí, typicky v Německu nebo v Anglii, tak tam ceny za proklik jsou výrazně vyšší. A tam, kdybyste, když spustíte účet, třeba se stejnými cenami za proklik jako v Česku, tak průměrné pozice určitě budou podobné, ale reálně ta reklama se vám vůbec nebude zobrazovat. Já když jsem před třema rokama pustil svoji první kampaň v Německu, tak jsem říkal, jako, jak je to možný prostě. Já tady nemám, tam jako to nikdo nehledá ty dotazy, nebo mám špatný překlady, nebo co. A problém je zde. Metrika, která hodně pomáhá s tím vůbec, jaký je potenciál kampaní, protože k nám, když jde nějaký klient, nebo já, když audituji nějaké účty, tak se zpravidla řeší, jestli, já vždycky těm klientům říkám, že se na ty kampaně potřebuji podívat, jestli vůbec je mám kam posunout, jestli prostě už neřeknu, toto jsou nejpresněji nastavené kampaně, už prostě tam nic nevymyslím. A právě ten potenciál, který je i v názvu této přednášky, podle mě velmi dobře ukazuje tady ta metrika podíl zobrazení ve vyhledávání. Tady nějaká definice Google, co to podíl zobrazení ve vyhledávání je. Reálně ukazuje vlastně procentuálně, kolikrát se zobrazila vaše reklama z celkových možných zobrazení. Kdybych to převedl, tak teoreticky, kolikrát vaše reklama byla na první stránce nebo v top pozici, že se reálně zobrazila. A tuto metriku si samozřejmě můžete zobrazit na úrovni klíčových slov, reklamních sestav nebo celé kampaně. Jak jsem zmiňoval, zde je konkrétní návod, jak to udělat. Normálně kliknete do sloupců a v konkurenčních metrikách ji vyběrete. Doporučuji vždy, když jakkoliv hejbáte ze sloupci, tak si ji uložit, protože když se pak podíváte na jiný pohled, třeba pouze na kampaně v obsahové síti, tak veškeré metriky, které jste si předtím neuložili, tak vám zmizí. A tady ještě jeden konkrétní příklad, že stejně jako jsem ukazoval na začátku, tady máme nějakou kampaň a z pohledu průměrných pozic bychom mohli říct, že ta kampaň využívá svůj potenciál. Ale právě když si tam přidáme ten sloupec, podíl zobrazení ve vyhledávání, tak vidíme, že ty reklamy se reálně nezobrazují na třeba 30% dotazů. Na 30% vyhledávacích dotazů, které jsou navázeny na klíčové slova v tom účtu. Takže to jsou velmi pravděpodobně velmi relevantní dotazy. Jo? My když optimalizujeme kampaně pro klienty, kteří chcou, aby jich kampaně běžely naplno, vydělávají jim spousty peněz a řešíme, jak ještě to posunout dál, tak vždy cílíme, aby ten podíl zobrazení ve vyhledávání u kampaní byl nad 90%. Určitě to jako je reálný, takže každý z vás se můžete podívat do účtu, do svých AdWords účtů u kampaní, které třeba jsou velmi profitabilní. Jaký to máte ten podíl zobrazení ve vyhledávání? Další věc, která řekl bych je úplně nejklíčovější a kterou věřím všichni z vás sledujete, je optimalizace vyhledávacích dotazů. Já teď budu teďka hodně často používat slovo vyhledávací dotazy a klíčový slova. Je tady někdo, já se to vždycky ptám na pohovorech, když hledáme nějaký nový lidi do týmu, je tady někdo, kdo by mi dokázal vysvětlit, jaký je rozdíl mezi vyhledávacím dotazem a klíčovým slovem? Velice správně. Byl bys přijat. Bereme tě, kdyby jsi potřeboval práci. Je to přesně tak, jak říká Karel, vyhledávací dotazy spouští klíčová slova v účtu. Takže když se bavíme o optimalizaci vyhledávacích dotazů, tak se bavíme o optimalizaci těch konkrétních dotazů, na kterých se zobrazila vaše reklama. A samozřejmě základ úplně veškeré PPC reklamy je, aby se vaše reklamy zobrazovaly na relevantní vyhledávací dotazy.
proto přidáváte do kampaní negativní klíčové slova, typu použité, bazar, nevím co. A samozřejmě tady ten report si normálně můžete naklikat, je to vzalo si klíčová slova, vyhledávací dotazy. Jenom doporučuji, nevím, jestli s tím všichni pracujete, si tam vždy i přidat sloupec v atributech klíčová slova. To znamená, že se vám k tomu vyhledávacímu dotazu i zobrazí, jaké klíčové slovo ho reálně spouští. Že pak ono se reálně může stát, že pak dochází k překrývání účtu, že třeba když nemáte dostatečně vyřešenou dobře strukturu, nebo tam máte duplicity, tak vám reálně ty vyhledávací dotazy spouští klíčové slova, které nechcete, a prostě dá se na základě toho velmi dobře objevit nějaké jako chyby. Takový to typický, že si zadáte nějaký dotaz do Google a teďka tam vidíte nějakou špatnou reklamu, ne? A si říkáte, jak je to možné, že tady je ta prostě to úplně jiná reklama, já tam mám přesně tu na to dané relevantní klíčové slovo, ale právě tady ta metrika to dokáže dobře napříč celým účtem zohlednit. Jeden takový malej tip. Určitě byste měli vyhledávací dotazy minimálně první rok, kdy vám běží kampaně, ale já bych řekl vždy sledovat minimálně jednou měsíčně. A přímo v AdWords si můžete prostě jednoduše naklikat, aby vám ten report chodil na e-mail, třeba vždycky první den v měsíci, abyste na to nikdy nezapomněli, že prostě možná platíte za nesmyslný vyhledávací dotazy, který prostě nechcete, a abyste nezapomněli, jo, sledovat tu efektivitu těch kampaní. Nicméně, co jsem chtěl zmínit, že i tady o tom reportu vyhledávacích dotazů, o kterým se tady bavíme, tak on do značné míry je velmi zkreslený, respektive on ukazuje pouze vyhledávací dotazy, na který někdo klikl, to znamená, který měli aspoň jeden klik. Jo, takže to nejsou všechny vyhledávací dotazy, které spustily vaše reklamy, a to můžete dobře vidět, můžete se podívat do svých účtů, jaký je ten poměr. To znamená, Google tady dole, když si scrollujete v rámci toho reportu, ukazuje takzvané další vyhledávací dotazy, které jsou právě ty, kde se reklama reálně zobrazila, ale nevygenerovala žádné prokliky. A do jisté míry to i vypovídá o kvalitě vašeho účtu, o kvalitě té struktury, jaký máte ten poměr. Určitě by neměl být tak vysoký, jak je tady v tom účtu, protože vy vlastně vůbec nemáte kontrolu třeba nad třetinou zobrazení, což pokud utrácíte v PPC kampaních značné peníze, tak si myslím, že je problém. Tady s tou práci s vyhledávacími dotazy a se shodami hodně pomáhá další metrika, podíl zobrazení v přesné shodě. To je nějaká definice Google, reálně to znamená, že on vám zase na úrovni klíčového slova, reklamní sestavy nebo kampaně řekne, kolik procent vyhledávacích dotazů se zobrazilo na nějaký klíčový slovo, který je v tom účtu. Když to řeknu jednoduše, jak moc máte ten svůj účet pod kontrolou, jak moc sledujete ty vyhledávací dotazy a do jaký míry prostě vám to běží úplně jako náhodně na něco, co prostě nemůžete ovlivnit. Určitě ve správně optimalizovaném účtu by toto číslo mělo být nad 90%. Taky si to můžete jednoduše zkontrolovat. Zde opět konkrétní návod. Když si dáte sloupce konkurenční metriky, tak můžete i na úrovni kampaně si to zobrazit a prostě vidíte, do jaký míry je ta kampaň, jestli ta kampaň je správně optimalizovaná. Páté doporučení se týká remarketingu ve vyhledávání. Remarketing ve vyhledávání určitě must have, prostě je to věc, která čím dál tím víc a víc nabývá na významu, protože samozřejmě inzerce se prodražuje a bude se prodražovat, a často si říkáte, jak je možný, že prostě tady nabízím takovou cenu za proklik a stejně se nezobrazuju prostě na top pozicích, protože ti konkurenti jsou šílení, dotují to a tak dále. Možná, že to tak není, protože oni jenom správně pracují s publiky. Tady konkrétně, jak remarketing ve vyhledávání nastavíte, můžete ho nastavit nově na úrovni kampaně nebo reklamní sestavy. A já pro všechny klienty, který máme, tak vždycky nastavujeme minimálně remarketingový
listy jakoby všech návštěvníků webu a pak typicky třeba těch, kteří byli v košíku, jo, nebo kteří nakoupili, ale těch, co je v košíku, oni jsou taky relevantní a jich trošku víc. A právě tady na tyto publika v rámci těch kampaní ve vyhledávání zvyšujeme modifikátor nabídky. Protože když nějaký váš potenciální zákazník nebo uživatel hledá relevantní vyhledávací dotazy, který máte v kampaních a na který se spouští vaše reklamy a už byl u vás na webu, tak jako je velmi velká pravděpodobnost, že u vás nakoupí, že nenakoupí u konkurence. A proto se třeba často děje to, že když vám pak, když třeba jdete na nějaký web konkurence nějakého našeho klienta a pak si zadáváte nějaký relevantní vyhledávací dotazy prostě do Google, tak ten klient je vždycky první. Ne? A říkáte si, jak je to možný, že prostě je vždycky první. Ale on je třeba první jenom pro vás, protože vy jste prostě na tom webu už byli. A já určitě doporučuji se jako nebát zvyšovat ten modifikátor té nabídky jako výrazněji. Určitě prostě o 5% jako standardně, když máte v kampaních trošku odbočím nastavenou ECPC, rozšířenou cenu za proklik, tak ta už ty zvýšení o, dejme tomu, jednotky procent nebo nižší desítky jako ošetří. A za mě prostě, já už to takhle nastavuju u většiny klientů od začátku, i když se ty kampaně spouští, protože ten remarketing vyhledávání funguje a vyplatí se. Pokud chcete ještě posunout kampaně ve vyhledávání dál, tak je dobrý v rámci práce s publikama nepracovat jenom s těmi návštěvníky, kteří byli u vás na webu, ale s takzvanými podobnými publiky. To znamená, že Google vezme to daný publikum, ty lidi, kteří byli na vašem webu, a najde jakoby jim podobný. A výhoda toho remarketingového vyhledávání je, že pokud třeba narážíte už na vaše cíle, na cílový PNO nebo na cokoliv, tak vy můžete pouze do kampaní přidat a nechat tam ten modifikátor nabídky na nule. Jo, to znamená, že prostě reálně se vám jenom sbírají data a vy můžete prostě po nějaké době se podívat tady v tom reportu publikum, která ta publika zaznamenaly konverzi a tam až zvyšovat ten modifikátor té nabídky. Což typicky u těch podobných publik doporučuju, protože ty zdaleka nejsou tak přesné jako ty vaši reální zákazníci. Šestý tip, který se spíš týká nějakého jako mojí zkušenosti s nastavením, je to taky moje oblíbená otázka na pohovorech. Je tady někdo kromě Karla, kdo by mi dokázal vysvětlit, jaký je rozdíl mezi cílením cíl a nabídka a pouze nabídka? Ano? Ano. A ještě jednou to pouze nabídka, co je? Ano, je to tak. Je to v podstatě tak, základ, pokud jsem to dobře pochopil, základ toho je ten, že pokud chcete spustit třeba nějakou remarketingovou kampaň, tak musíte cílit cíl a nabídka, musí tam být nastaveno to cílení. Kdežto tím nastavením pouze nabídka, pouze upravujete modifikátor té ceny za proklik. Jo, typicky prostě, když máte kampaně ve vyhledávání a chcete tam přidat remarketing ve vyhledávání, remarketingový publikum, tak musíte to nastavit pouze nabídka, protože chcete jenom upravovat procentuálně tu cenu za proklik, třeba aj snižovat. Jo, my máme klienta, on dělá hypotéky, což je velmi konkurenční obor, a my snižujeme nabídky na lidi, kteří u něho byli na webu, nebo kteří už si ověřili, protože to jsou vlastně klienti, který on už má, takže my jako nepotřebujeme se tam znovu zobrazovat. Takže to neznamená, že u toho remarketingu dává smysl cílit vždy nahoru. Ale abych se vrátil k tomu rozdělení, takže prostě, když pracujete s remarketingem vyhledávání a měli byste nastaveno cíl a nabídka, tak by se ta kampaň reálně zobrazovala jenom na lidi, co byli u vás na webu, takže prostě skoro nikomu. Jo? Co je takovej tip, je, že toto klíčové nastavení, vždycky, když pracujete z publiky, se dá nastavat přímo v AdWords editoru. Takže určitě doporučuji taková velmi jako typická věc, že prostě spustíte remarketingovou kampaň klasickou a ta kampaň se vám nerozběhne, ne? A prostě často se analyzuje, proč to je. A z 90% případů on AdWords editor
defaultně nastavuje cílení pouze nabídka, je právě klíčový tam nastavit cílení a nabídka. Sedmý tip pro vyhledávání se týká DSAček, takzvaných dynamických reklamy vyhledávání. Dynamický reklamy vyhledávání, je tady někdo, kdo, zase oblíbený dotaz z pohovoru, je tady někdo, kdo je používá a dokázal mi vysvětlit, jak fungují? Někdo odvážnej? Ano? Mhm. Přesně tak. A jak to funguje, kdybych se vás mohl zeptat ještě s klíčovými slovama, které už jsou v účtu? Ano. Je to tak, že by se s nimi nemal být, respektive se s nimi nebije. Jo? Takže dynamické reklamy vyhledávání, jak správně řekl tady kolega, tak fungují tak, že vy tam zadáte doménu vašeho webu a on proskenuje váš web, vy u těch reklam nevyplňujete cílovou URL a headline a vlastně proskenuje váš web a zobrazuje ty reklamy na další relevantní vyhledávací dotazy a přitom nešahá na ty klíčové slova, co jsou v účtu. Takže jakoby není to žádný, že si zvyšujete cenu za proklik, jak jsem slyšel. Jo. Ty dynamické reklamy vyhledávání jako velmi dobře fungují, taky prostě na začátku to nastavu u všech klientů, byť samozřejmě ta relevance je nižší, takže třeba ta cena za proklik by neměla být tak agresivní, ale určitě je to dobrý takovej checker toho, nebo takový potvrzení toho, že vám třeba nějaký důležitý klíčový slovo v tom účtu nechybí. Že prostě jste třeba nezapomněli nějaký přidat, protože tady ty DSAčka vám to velmi pravděpodobně podchytí. Co se týká nějakých pokročilých typů, tak vy můžete tady ty, protože to jsou standardní kampaně ve vyhledávání, tak je můžete zkombinovat s tím již zmíněným remarketingem ve vyhledávání. Jo? RLSA, taková zkratka, je to Remarketing List for Search Ads. A právě stejně jako u těch klasických kampaní ve vyhledávání můžete třeba jenom sbírat data pro podobný, trošku zvýšit třeba pro návštěvníky webu, anebo hodně zvýšit pro návštěvníky košíku. Pokud chcete ještě posunout dál DSAčka, tak je můžete spustit ne na základě toho, jak Google indexuje váš web, ale na základě feedu, který vytvoříte. To znamená, když máte e-shop, tak máte nějaký XML feed, kde máte nějaké informace o vašich produktech, a je to jako mnohem přesnější. My jsme, tady kolega Honza Klementa, kdybyste měli nějaký dotazy, o tom napsal na náš blog článek, jak konkrétně to nastavit a jak nám to funguje. Takže kdybyste měli dotazy, tak potom se ho můžete zeptat, abych se tady neopakoval. Takže to jsme prošli vyhledávání. Co se týká Google nákupů, které jsou, věřím, pro většinu z vás naprosto klíčový, protože reálně mají většinou dvakrát vyšší konverzní poměr než standardní kampaně ve vyhledávání, velmi dobře fungují, i v zahraničí to je většinou to, co jako spouštíte první, nebo respektive jenom to. Tak bych na začátek jenom chtěl jako připomenout, že Paretovo pravidlo platí i v PPCčkách, že je velmi pravděpodobný, že mnoho z vás má 20% produktů, který vám dělají 80% obratu, nebo nemusí to být 80 na 20, ale jakoby ten poměr je poměrně jako značně rozdílný. A to samý platí často i u těch Google nákupů, že třeba vidím účty, když srovnáme jako nebrandový kampaně ve vyhledávání a Google nákupy, tak třeba ty Google nákupy dělají prostě, nevím, jo, 60, 70, 80%. A myslím si, že je hodně důležitý, když třeba věnujete nějaký čas té zprávě, nebo když máte agenturu, která věnuje čas zprávě těch kampaní, tak je otázka, kolik toho času věnuje těm klíčovým kampaním. Když vám třeba generují, nevím, 60% obratu z PPC kampaní. Protože často se setkávám s tím, že ty Google nákupy mají takovou jako výhodu a nevýhodu, že je můžete naklikat asi za 5 minut. Jo? Za 5 minut prostě můžete je spustit, jo? Běží to, funguje to. A prostě už na to nikdy jiný nešáhne. Přitom ten potenciál je právě v tom je jako někam posunout. Jak je posunout? Určitě první věc, kterou byste měli řešit,
tak je jako Merchant Centrum, který právě spouští tady ty Google nákupy a to konkrétně diagnostika toho feedu, kde vám Google konkrétně řekne, které produkty jsou třeba zamítnutý z těch vašich produktů, anebo které byste mohli ještě nějak vylepšit, protože standardně u kampaní ve vyhledávání se pracuje se skóre kvality, které se snažíte třeba nějak si reportovat nebo ho zlepšovat, a u těch Google nákupů, že jo, tam to závisí na tom vašem feedu, ten můžete taky AB testovat, ale to už je jako hodně pokročilá věc. Myslím si, že co chybí většině klientů, se kterými se setkávám, je, že aby si procházeli pravidelně tu diagnostiku. A já jsem vám tady sepsal nějaký dva nejčastější problémy, které se dějou u těch Google nákupů. První je, že Google nově, když ten produkt nemá EAN, tak ho zamítá přímo. Takže vy prostě, když byste se měli všichni podívat, pokud vám ježí Google nákupy, tak byste měli mít přístup do Merchant Centra. A tam byste se měli podívat, jestli vám tam nesvítí u nějakých produktů, že vám tam chybí takzvaný GTIN, což je prostě americký označení pro EAN. A tak třeba vaše klíčové produkty se reálně v Google nákupech nikdy nezobrazují, protože prostě tam nemáte EAN. Jo, pokud samozřejmě ten produkt nemá EAN, tak pokud ten EAN neexistuje, tak se to dá obejít jednou cestou, kterou když tak vám tady vysvětlím já nebo kolega, ale většinou, pokud ten EAN existuje, tak byste ho měli dohledat buď od výrobce, nebo jsou nějaký jako globální, nebo jsou nějaký globální databáze EANu. Druhá věc, kterou se nejčastěji setkávám, tak je parametr Google Product Category. Stejně jako vy máte kategorizaci vašeho vlastního e-shopu, kdy jednotlivý produkty rozkategorizováváte prostě do kategorií, tak i Google má svůj vlastní. A tady ten parametr většinou jako, to musíte reálně manuálně, nebo musí to někdo iniciativně doplnit do toho feedu. A tím, že to budete mít, tak velmi pravděpodobně se vám zvýší skóre kvality oproti vašim konkurentům, kteří to nemají. A to vám samozřejmě dává nějakou konkurenční výhodu, jak vytěžit z těch Google nákupů víc. Abych se úplně neopakoval, protože já už jsem poměrně dost detailně a hluboce o tom, jak optimalizovat Google nákupy, mluvil na Google Performance and Branding Summitu, tak tady máte odkaz na YouTube, kde si to můžete se na to podívat, protože bych nerad říkal to sami dvakrát. Právě o tom, jak je posunout před, jak opravdu jako super pokročilé nastavovat a jak jim jako věnovat ten čas, abyste z nich vytěžili maximum, pokud to je pro vás klíčový kanál. Poslední část se týká potenciálu kampaní v obsahové síti. Nevím, do jaké míry tady děláte kampaní v obsahové síti, asi to spíše dělají větší klienti, ale stejně bych chtěl ukázat nějaký typy, když už ho děláte nebo ho testujete, jak ho dělat jako hodně pokročile. První věc, s kterou jsem se setkal, že ne každý o ní ví, tak je cílení na vlastní publika. AdWords vám umožňuje vytvořit si vlastní publikum na základě nějakých URL adres, jakýchkoliv. Pak vám i ukáže, jaká jsou konkrétní témata těch webů, to znamená, jestli to je třeba relevantní nebo ne, a jak je to publikum velké, jaká tam je demografické složení. A tady na to publikum, vlastní publikum, můžete cílit. Jo, co je absolutně typický a doporučuji to určitě otestovat, je cílit na publikum URL konkurence. Prostě vezmete URL adresy konkurentů, pěti největších, a cílíte na ně. Jo, to znamená, to jsou velmi pravděpodobně lidi, kteří by u vás asi taky konvertovali. Jo, pak tady jsou nějaký další typy, jaký vlastní publika otestovat. Druhý tip se týká pokročilého cílení na klíčové slova v obsahové síti, DSKčka, Display Select Keywords. Nevím, jestli jste si všimli, když jste nastavovali kampaň v obsahové síti, která cílí na klíčové slova, že on standardně dřív Google vždycky cílil takzvaně na základě publika. To znamená, že to zobrazoval nejenom na webech, které byly podobné těm klíčovým slovům, které jste vybrali, ale tady je přímo ta věta napsaná uživatelům, která by tato klíčová slova mohla zajímat. Jo? A to je prostě extrémně obecný cílení, který často nechápete, na jakých webech se zobrazuje. Ale vy můžete tady vybrat, čímž teda to cílení velmi zúžíte, právě že chcete cílit ty kampaně v obsahové síti pouze na klíčové slova, které se týká těch webů. Že tam Google nebere v potaz to své ohromně široké cílení prostě na každého, který se o to potenciálně zajímá.
Poslední věc z kampaní v obsahové síti je průnik cílení. Určitě doporučuju v AdWords, v S-kliku, když spouštíte kampaň v obsahové síti, nepouštět klasicky, znáte to, jo, cílení na klíčové slova, zájmy, témata, ale prostě udělat průnik. To znamená, že v jedné reklamní sestavě máte klíčové slova i zájmy, klíčové slova a témata. Tady ještě je zmíněno, což taky doporučuji ve všech kampaních, vyloučit z cílení mobilní aplikace, který vyloučíte předáním tady té domény, protože většinou nechcete návštěvnost mobilních aplikací, pokud nepropagujete mobilní aplikaci. Většinou ta návštěvnost není kvalitní, lidi na to klikají omylem, vykliká se vám hrozně moc rozpočtu a tak dále. Tak a protože už nemáme moc času, tak jenom rychle tipy na závěr. Nevím, jestli pracujete, já určitě doporučuji použít vlastní sloupce, který si nastavíte jednoduše zde, abych přidal nějaký konkrétní typy vlastních sloupců, který jako denodenně používám. Tak jak jsem tady zmiňoval na začátku, to právě sledování, na jaké pozici se zobrazuje ta reklama, tak je hodně super mít vlastně vlastní sloupec procenta stop pozic. To znamená, že když si tady vyberete reálně zobrazení pouze v horních částech, vyděleným celkovým počtem zobrazení, tak uvidíte, kolik procent těch vašich reklam na úrovni kampaní, reklamních sestav nebo klíčových slov se zobrazují na top pozicích. A budete překvapeni, jakých je málo. Tady jsou nějaký zase další konkrétní typy, jo. Vlastní sloupce jsou super, pokud třeba do účtu chcete importovat dva typy konverzí. Třeba máte málo konverzí jako velkých, tak prostě tam chcete importovat nějaký mikrokonverze, navštívení stránky kontaktu, nebo já nevím, zaujaté uživatele, kteří navštíví více jak 3 stránky a tak dále. Nebo pokud tam chcete mít metriku PNO, s kterým pracuje většina českých inzerentů, nebo konverzní poměr pro mobilní zařízení, a nebo pokud máte takový ty prahistorický účty, kde třeba jste omylem nastavili měnu v dolarech, která nejde změnit, tak si to můžete všechno přepočítat. Pozor na to, pouze když si chcete uložit vlastní sloupec, tak teďka nově už vám to vyhodí hlášku, že Google chystá betu, která respektive chystá nové rozhraní AdWords, a ty vaše uložené vlastní sloupce nebudou v tom novém rozhraní aktivní. Takže proto doporučuji už všechny vlastní sloupce vlastně nastavovat přímo v tom novém rozhraní. To nový rozhraní podle informací Google bude od 1. ledna už povinně dostupný všem, jakože ho budou muset používat. Když si kliknete, tak prakticky ve všech účtech už se na to nový rozhraní můžete podívat. Ono vypadá takto, zase, kdyby se nemusíte bát, dá se vrátit zpátky, pokud je vám to ještě přívětivější. Hlavní výhoda toho nového rozhraní je, že Google na to samozřejmě tlačí, to znamená, nějaké funkce už jsou možné nastavovat pouze v tom novém rozhraní, a to nové rozhraní je hlavně asi 3x rychlejší, takže by vám i mělo urychlit práci s AdWords. Poslední dva typy, první z nich, narážení na rozpočet. Vidím velmi často, a za mě to vždycky špatně, kampaně by nikdy neměly narážet na rozpočet, protože vždycky můžete snížit ceny za proklik, aby prostě se vaše reklamy zobrazovaly celý den. A pak ještě strategie nabídek. Nevím, jestli někteří z vás používají strategie nabídek, ale z těch všech, které můžete použít, reálně fungují maximalizace počtu prokliků a cílová návratnost investic, což zní úplně superově. Spustím kampaň a nastavím tam cílový PNO a ono to bude fungovat, magic. Reálně to není tak jednoduchý, respektive, aby vám to fungovalo, tak vám vždycky Google ukáže, jaká je doporučená, jaký je doporučená cílová návratnost investic, neboli PNO, je to obrácená hodnota. Takže byste měli doporučit to nastavovat vždycky trošku vyšší, než je ta doporučená, aby to vůbec fungovalo. A ze zkušenosti musíte mít kampaň, která má minimálně, a to potrhu minimálně, 100 konverzí za poslední 30 dnů. A neměla by mít moc reklamních sestav. A pak to funguje. A měli byste čekat minimálně 14 dní, než to vůbec Google reálně začne optimalizovat. Tady jen z mála typů, který do nás tlačí Google, že pro AdWords z pohledu toho systému je nejlepší mít jako velký počet reklam v reklamní sestavě, aby právě ten systém to co nejlépe optimalizoval. Takže určitě věnujte čas tomu, že jenom třeba minimálně změníte texty reklam. Úplně na závěr
Nevím, jestli třeba dostáváte reporty od nějaké agentury, vy z vás, kteří na to máte nějaký externí lidi, vy bys vždy byste měli vyhodnocovat čísla bez brandových kampaní, bez kampaní na brand, když někdo zadá přímo název vašeho shopu, protože často se setkávám s tím, že agentury jakoby zkreslují ty výsledky, že prostě nesledují právě zvlášť tady ty kampaně, které se chovají absolutně jinak. Proto my máme takový vlastní automatický reportovací systém, který prostě tahá jakkoliv často data ze všech systémů, z AdWords, S-Clicku, z Facebooku, z Heuréky, ze zboží, z Glamy, a tam si můžete jakkoliv vydefinovat ty jednotlivý typy kampaní, ale brand máme vždycky zvlášť. Tak to je všechno. Jenom na závěr, kdybyste někdo chtěli, my děláme standardně audity PPC kampaní zdarma, hledáme v nich ten potenciál, tak stačí, když mi pošlete AdWords ID nebo případně přístup do S-Clicku a my vám uděláme zdarma audit. A kdybyste někdo bojovali s reportingem, ať už vlastním nebo ten, co vám dělají vaše agentury, tak se klidně můžete podívat na to naše řešení a můžete mi napsat a případně se domluvíme. To je všechno, děkuji za pozornost. Jirko, moc děkujem. Jedním slovem wow. To byla prezentace tak nabitá informace, taková nalejvárna, že já až přijdu domů, tak si ji otevřu. Otevřu si AdWords a budu to hned všechno implementovat. Podíváme se na dotazy. První dotaz, jo. Kdo se ptal? Nemá odvahu. Tak bohužel, žádná odpověď. Kolik klientů u vás zvládne jeden PPCčkář? Tak závisí to samozřejmě na náročnost toho klienta, ale snažíme se to držet ve vyšších jednotkách maximálně. Jak máte rozdělený tým? Řeší specialista celý účet, nebo je v týmu jeden na search a jeden na shopping expert? A podobně. My to máme rozdělený tak, že vlastně máme dvě oddělení PPC. Jedno oddělení řeší výkonnostní klienty, což jsou typicky e-shopy, to jakoby vedu já. A pak je kolega, který je specialista na displejový klienty, to znamená řeší jako kampaně pro velký displejový zadavatele. Ale v tom týmu má lidi a vždycky se snažíme, aby byl hlavní jedna zodpovědná osoba za jeden daný účet. Určitě v rámci mýho týmu všichni ovládají, by měli ovládat na stejné úrovni shopping i search a pouze pracujeme s tím, že třeba když ty účty jsou velký, tak se na to dívá víc lidí, aby prostě tam nebyla nějaká jako zabedněnost toho jednoho člověka, ale základ toho je, že jeden specialista má na starosti jeden účet. Další dotaz. Vypnout brandové kampaně nebo ne? To je v souvislosti s tou kanibalizací často. Jo, to je jakoby samozřejmě věčná diskuze, je na to mýho názoru. Můj názor je takový, že byste jí měli zapnout, abyste zjistili, jestli na vás necílí konkurence, protože ve statistikách aukcí to pak jste schopni vidět. A měli byste mít určitě zaplý, když na vás cílí konkurence. Pokud na vás necílí, tak byste si měli vyhodnotit, kolik vám žere nákladů, a pokud to je nějaký jako zanedbatelný procento, tak bych je klidně nechal zaplý. Pokud je máte vyplý, tak byste měli kontrolovat, jestli na vás necílí konkurence, protože třeba my v našich kampaních vždycky cílíme na vyhledávací dotazy konkurence. Takže tak asi. Kdo je podle tebe nejlepší člověk z Proficia? S láskou Standa? Já si myslím, že Standa je nejlepší. Pojďme na další. Tomáš se ptá, jak vyhodnocuješ weby v GDN, konverze u prospektingu tam nejsou. CTR je zavádějící. Různé formáty, clickbait weby. Nějaký nápad? Jo, tak my vyhodnocujeme GDNku na základě jakoby mikrokonverzí. Jo, můžete si určitě v Google Analytics a pak si můžete i naimportovat nějaký mikrokonverze, což typicky jsou návštěva jako detailu kontaktu nebo takzvaný zaujatý návštěvník, když navštíví víc jak 3 stránky. Takže tady ty mikrokonverze se dají naimportovat do účtu a pak na základě nich optimalizovat, když těch takzvaných tvrdých konverzí není dostatek. Takže na základě konverzí, ale mikrokonverzí.
Další dotaz, jak obejít EANy, když prodáváte věci, které nemají? Když je nemají, tak se to dá vyřešit přes nastavení jakoby nějaký pokročilý, kde vy definujete, že ten identifikátor neexistuje, zadáte tam přímo identifier, does not exist, ale prostě pokud vás to zajímá, tak tady Honza Klementa je náš expert na tady ty věci a on vám určitě poradí. Praktická otázka. Budou ty prezentace ke stažení? To asi na vás, ne? Ne na mě, ale můžem. Já si myslím, že jo, no. Budou určitě na YouTube a dál vás budem informovat. Funguje v Merchant doplňový zdroj k primárnímu zdroji? Úplně přesně nevím, na co ta otázka cílí. Mohl by se přihlásit, kdo se ptal. Ano? Ano, ano, že tam můžete dát doplňkový feed. Jako my reálně jsme to jako nikde nezaznamenali, že by to mělo nějaký dopady, nebo že nevybavuji si žádný konkrétní příklad, kdybych to měl použít. Jako pokud máte ten základní feed dostatečně vyladěný, že tam prostě máte udělané ty chyby, tak si myslím, jako, že to není co řešit. Jo? Tam by to jedině bylo, kdybyste měli třeba nějaký feed, z kterého byste z nějakého důvodu neposílali všechny produkty a chtěli byste to třeba nějak doplňovat a ten feed byste nechtěli změnit. Jo, jakoby nějaký specifický příklady, ale jakoby pro standardního klienta si myslím, že to je jako zbytečný. No. A pojďme na poslední dotaz. Jaký vliv má Google Product Category Tag na aukci v PLA? Má smysl ho vyplňovat a řešit? No jako stoprocentně. Jako úplně stoprocentně. Jako samozřejmě, jaký má vliv, to vám neřekne ani nikdo v Google, ani nikdo v českým Google, ani v dublinským, protože to prostě Google nikomu neřekne, ani svým zaměstnancům, ale určitě jakoby to ovlivňuje to skore kvality a kvalitu toho feedu. A u Google nákupu nemůžete nic jiného ovlivnit, než mít maximálně vyladěný ten feed. Prostě my jsme spouštěli pro Sport Obchod v Německu kampaně a jako potom, co jsme vyladili ten feed, tak ty nákupy prostě dostali úplně jako jiný objem a ty čísla se výrazně zlepšily. Právě protože většina vašich konkurentů to nemá vyplněný. Jo. A oni, vemte si, když má hypotetický příklad, jo. Když oni by měli, samozřejmě tam vstupuje ještě nějaký skore kvality z dojmu ze vstupní stránky, ale kdyby měli úplně stejný feed, stejný popisky, stejný názvy, tak vy se vlastně jakoby bidujete, konkurujete si skoro jakoby napřímo, jo. Jenom vyhraje ten, kdo nabízí víc a vy tím, že budete mít vyladěný feed, tak jste jako napřed v tom, že vás Google bude upřednostňovat, i když nabízíte nižší cenu za proklik. Super, moc děkujem za odpovědi, vám za otázky a uvidíme se za chvíli. Jo, díky.